Strana 41, slovní úloha 1b. Přečteme si ji. Zakroužkuje, jdeme číst. Cyklista a chodec se z jednoho místa vydali opačným směrem. Chodec půjde průměrnou rychlostí 4 km za hodinu a cyklista pojede průměrnou rychlostí 15 km za hodinu. Jak daleko od sebe budou vzdálení po třech hodinách. Tak tohle to si pěkně znázorníme. Béčko, cyklista a chodec z jednoho místa, tak dejme tomu tady, tady. Tohle bude to jedno místo, odkud vyrazí. Pojed vydají opačným směrem, takže jeden pojede na tuhle stranu, tak třeba, třeba kdo? Chodec půjde a cyklista půjde na druhou stranu. Tak chodec půjde sem, cyklista půjde sem. A teďka chodec půjde průměrnou rychlostí 4 km chodec za hodinu. Takže dejme tomu takhle, budou 4 km, to je jedna hodina a to jsou 4 km ujduté. A ten cyklista průměrnou rychlostí 15, tak to bude trošku víc, co bude, dejme tom takhle. Takže to je jedna hodina toho cyklisty, ale 15 kilometrů. Ale pozor, jak daleko od sebe budou vzdálení po třech hodinách. Tak z toho místa A za hodinu, za dvě, za tři. Tak, to je další hodina, další hodina. Takže tohle jsou další 4 kilometry a to jsou další 4 km. A cyklista. Další hodina, další hodina. Jedna, dva, tři. Takže to bude dalších 15 kilometrů a dalších 15 kilometrů. A jak jsou za ty tři hodiny od sebe vzdálení? Tak tady to je. Od místa A, odkud vyrazili. 3 x 4 a k tomu přidám 3 x 15. Tak, 3 x 4. 12 plus 3 x 15. 45 a dohromady 57. Takže cyklista a Chodec, pokud půjdou těmihle rychlostmi, budou po třech hodinách od sebe vzdálení 57 km. Jo, je to tak. Tady je to ještě rozepsáno malinko jinak. Bezvadnej další slovní úloha. Už se těším na C, které bude v další slov... na dalším videu.